Já už natáčím. Bezky, aby byl vidět, musíme jít dolů asi někteří. Bezka. Tak to ale musíš jít detail, ty vole. A mě prší na nohy. Ty jsi stoupil chytře. Daleko od toho vodopádu. Tak buď Pojďte, rychle. Ne, doma ne. No jo. Ty vole, rychle, tady mě prší na nohy. Jo, počkej, máte GPSku někdo? Jakou vůdce mám? Já mám nějakou fajče. Už šel půl? Jo. To trochu nestit. To jsem moc nesmích, ty jo. Říkám, jdem, vole, tak já to Já jsem nevěděl, že fotíš tam ještě, ty jo. Tak tu máš ještě jednou. A ty to máš dobře. Ale můžeš blíž, když tak já se takhle uhnu kousek. Na mě Máš je tam? někdo s dlouhýma kalhotama asi je to čepro. Jo. To jde. Aha. To je krásný. A beze mě. Ale už vykáš. Jo? Ono to ujíždí. Tak jak? Vidíme, takhle se dělá efekt. Ty z toho vyleze.